Už Marie Terezie nechávala kolem vojenských cvičišť vysazovat ovocné stromy. A nejen kolem cvičišť. Hrušně, třešně, jabloně. To všechno byly stromy, které byly nedílnou součástí naší přírody. Za posledních 30 let z české krajiny zmizelo na 10 milionů ovocných stromů. To je jeden ztracený ovocný strom na každého občana České republiky. Proto vás chceme oslovit s touto výzvou. Přijďte v sobotu 9. září do Jinců na druhý ročník brdského stromsázení a pojďte společně s námi ten svůj jeden strom do té krajiny vrátit. Pojďte udělat brdskou krajinu zase krásnější, odolnější a hlavně chutnější. Sobota 9. září, Jince, druhý ročník brdského stromsázení. Více o programu najdete na webových stránkách Vojenských lesů a statků a na našich sociálních sítích.